No jo, já letím pro tebe. Jo, jsi dobrý Santa, jako no. Santa se vším všudy. Ty jsi asi Simpson. Jo, počkej, tak koukám, že jsme měli stejný nápad, no, podobnej. Já jsem se jako oblíkl, protože paní Santová si nechala tohle na postele, tak jsem jí to vzal. Jo, já jsem si vzal teda jenom to, pod kolenky, jestli se tomu tak říká, no, štrupny. No, to na fotbal, to dobrý, zahrajem nějaký ten, že, forčus. Tak letíme. Super, no tak odleť tam, kde se budeme schovávat. To je nějaký tajemný, ty vole. Musím přistát. To vůbec není jak vánoční, to vypadá, jak kdybychom nějakému démonovi přiletěli. To je jako ježibaba docela. No nevadí, tak jdem se schovat, ale já jak jsem žlutej, tak mě uvidíš instantně. Já už jsem tam koukal, jako, jak by se tam dalo schovávat, než bych podváděl, ale dá se to vymyslet, no, dobře. Jasně, takže už víš prostě bomba schovky. Ale asi se schovám, no schovám se, ale zmenším se. Zase se budem zmenšovat? Aspoň malinko. Ty furt chceš zmenšovat, protože jsi obr. Tak se můžem zvětšit ještě. No dobrý. Co potřebuji zmenšit, kde jsi to dělalo? Ne, budeš dlouhej. Ty vole, to není fér, ty jsi menší jak já. Je to fér, já to nemůžu, jsi dlouhej. To není žluťo, už svou saba. Stejný má. Jdeme už začít, to je vánoční schovka se všem všude, prosím. Ale já jsem hezčí teda, musím říct, jako. Jo, máš dobrý svetr. Kdo začíná? Chceš pikat? Můžu, a kam se mám stoupnout? Hele, tady k té ceduli. Takže klasika, prostě u cedule budu stát. Tak nevím, chceš něco postavit? Krásný světla, to jsou ty reflektory. Dobře, tak jo, budeme se schovávat teda v tomhletom baráku, já nevím, jaký čas si dáme. Jak minule zase nějak. Tak dvě na dvě, no, to dáme. Takže budu jako pikat dvě minuty. Jo. To by byla zábava, větší by to byla minuta, ať to je rychlý prostě. Dobře, tak jo, stopky mám připravený, takže 3, 2, 1, teď běžím. Vole, minuta je málo. Nevadí. Počkej, já možná ale vím, kam bych se mohl schovat, teoreticky. A mohl bys si pospíšit, protože mi tady vypaluje oči. Jo, dobrý, jsem schovaný. Už seš? Jo. Seš? Tak jo. Já jdu. Okej, okay, tak jo, máš časomíru a můžeš jít. Promiň, to je jaký erotický tady, protože tady jsou ty světla takhle modrý. To je normální barák. Modrej. Tak z toho mi už hrabe jako teď, sorry. Hrabe? To je úplně hnusná barva, to tady je takhle osvětlený. To nevím. Já neznám tady skrýše žádný. Já taky ne právě. Jo, jasně, jsem schovaný prostě, že? Jsem schovaný. Máš půl minuty ještě. Já si myslím, že tentokrát vyhraju jako celou tuhle tu hru. Jo, aha, počkat, já jsem myslel, že dáš jakoby minuta pikola a dvě minuty hledání. Dobře, že to seš ty, tak máš dvě minuty. Tady nikdo není, kouká. To moc dlouho možná, tak minuta a půl. Tak jo. Jak tam běží u srobečku. Jo, aha, že jsi tady. Jak se to otvírá? To nejde, já ukazuji mi to tu pacičku a nejde to otevřít. No dobrý. Dobrá pacička, minuta pryč. Měk má radost. Já budu sedět na záchodě, sorry. Mě to nebá, jsi tady někde to schovaný prostě. No, no tam se přesně u krbu, no. V krbu v komíně asi. Ty víš, kde je skrýš? Nevím. Ty to znáš, ty baráky. Však tě vidím, tady ti nevidět ruka. Já jsem se asi pohnul, ne, tak to není fér, ale už měl, já nevím, jestli asi to stihl, poslední 5 vteřin jsi tam měl. No dobrý, jsem naštvaný. Dobrý, slíkice. Já jsem slíkice. Se chtěl zmenšit, proto jsem zlobr, teda obr, vole, a trčá mi ruka. Jako hlavně je to nezvyk, když jsi tady venku, kde úplně svítí světlo a pak jdeš dovnitř, jste pro upíry prostě. Jako vypálí ti to oči, když vyjdeš ven, no. Dobře, tak jo, 3, 2, 1, teď. Jdu. Koukám. Ne, kecám. Takže podvádím. Ne, nekoukám. Já už jsem schovaný, můžeš jít. Dobře, zapínám stopky, běžím. Bude něco rychlýho, takže budeš buď na tom samém místě, nebo v rakvi. Budu na tom samém místě, no. Jo, tak já jsem na to podíval rovnou. Nechoď. Ty znáš už je místa, ale fígly všechno, neznám, že jo? Neznám nic, prosím tě. Znáš? No dobrý, ježiši. 20 vteřin, jednoduchý, kámo. Jo, jo, protože to bylo rychlý, ty jsi to věděl, že to je rychlý. Jsem to neměl říkat, já jsem měl říct, že se furt schovávám, abych tě obalamutil. Hele, je to 1-1, v pohodě. My fakt hrajeme fotbal, jak máš ty štrupy, takže to je 1-1. Asi jo, tak jo, 3, 2, 1, teď běžím. A nekoukej. Já koukám. Nekoukej. Koukám. Nebudeš koukat. Koukám, nezajímá. Nepravím, proč tam spadnou světlo. Ty koukáš. Nekoukám. No dobrý. Ne, už ne. Nebudeš koukat. Ty koukáš určitě. Nekoukám. Proč se smál? Kolik je čas? Hele, mám 30 minut. 30 vteřin pryč. Tak já už jdu. No tak běž, no. Ty jsi určitě koukal. Nekoukal. Jo, koukal. Ty jsi to zablokoval, nemůžu na verandu. Já jsem si nezapl... Proč chceš jít na verandu? No, protože to chci otevřít, tak chci jít tady. A proč tě to napadlo, jít zrovna tam? Ty jsi do té podvod, já to nemůžu jít, to nejde otevřít. Já počkej, já ti asi budu muset odemknout. Promiň, ale otevři mi. 25 pryč. Ne, to nepočítá. Počítá. Otevři mi! Co to tady je? To je grill normálně. Je tam grill, no.
Hezký. Co to tady je za místa? Já vůbec nevím, kde seš. Jo, jo, ahoj. Ty jsi podváděl, ty jsi koukal určitě. No, dobrý. Jsi to měl odálený bez toho koukal, se kdyby já mám po zahradě. No, jako, ne. No, tak se podívej pak na video. Dobře. Jak jsem to koukal. No, dobrý. Já jsem viděl, jak ty šoupačky tady furt šouraj. Tak víš co, tak taky můžeš koukat, občas se podívat. Já nepodvádím. No, můžeš, to je ten druhý, ne. Jo. Ne, to je prostě plánek toho druhého kola. Prostě to jsem upravil pravidla takhle. Díky světlu. Jo, dobrý. Jdu se schovat. Jo, schovej se. Jo, to říci garáž, jo, sniký se tam, že? No, já koukat nebudu, já nebudu podvádět. Koukej, klidně. Máme zavřít garáž. Já jsem zaslu. Koukám. Nekoukám. Koukáš. Nekoukám. Koukáš, já to vím. Nekoukám. Koukáš. Já nebudu jak ty. Už můžu jít? Nevím. Jo, tak pojď. Let's go. Tak jo, ty budeš určitě někde venku. Já jsem. Já vím. Jakoby mám blbej úhel pohledu, takže jestli mě najdeš, tak mi to musíš říct, protože já nevidím na jednu stranu. Jo, takhle, tak já ti to řeknu. Takže budeš dělat, že mi furt hledáš, protože už mě najdeš. Jo, jsem doma v domě, že jo, pro upíry. Aha. Ty mě sáje upír tady. Jo. Ty mě zakous, protože... Takže v rakvi. Ne, to se... Počka, to si já to nemyslel takhle. Kde seš? Nevím. Kolik čas? 15 vteřin ještě. Prosím, 10, ne. 9, 8, kam zlezl? 7, 6, 5, 4, 3, 2, nemám tě. 1, co? Nenašel jsem tě, kde seš? Ne, já ti to nechci říkat, protože tu schovku využiju ještě jednu. To nemůžeš. Proč ne? To nesmíš. No tak pojď k posteli, no a skoč tam dolů. Kam dolů? Ty to neznáš, no. Tady? Promiň. Čau, ne. To ani nevím, že tady je. Je, tak to promiň, to jsem našel náhodou. Máme za sebou kolik kol? Bylo to 1-1, teď jsi mě nenašel, takže je to 2-1. A já jsem tě vlastně našel, takže je to 3-1. Ne, to neplatilo právě vůbec. No, vlastně nepočítá, já jsem se nekoukal. Takže vlastně ty naše počty vůbec nedávají smysl. No jako ne, no, ale... To je prostě schovka jen tak. Lidi se to spočítají. Jo, tak jestli jsou dobrý matikáři. Jsem schovaný. Už? A počkat, nemůžeš ty mít stejný místo, kde jsem byl, že ne? Nemůžu, no. A že tam budeš? Nemůžu. Luka? Nemůžu být úplně stejný. Možná trošku stejný. Ne, počkej, to je nějaká... Ne, není. Co to má znamenat tady? Ne, potřebuji to dohnat, jakože to skore, takže... Je mi líto, no. Ty jsi určitě našel nějakou dobrou schovajdu. Ne. Jako jsem docela blbě schovaný. Nejseš ve vaně? Skoro no. Aha, jsi proskočil tady. Co? Nic. Ty jsi neviděl? Ne. Že jo? Ne. Nekecám? Nekecám, fakt jsem tě neviděl. Ale chilluju, tady. Nějaký jakože přihořívá třeba, nebo? Nekouká. Ty víš, kde se? Nevím, si dám srandu jenom. Jak se to dělá? Minuta pryč, půl minuty ještě. No dobrý, jak flexi. Tak počkej, když jsi mě viděl, tak já nevím, kde seš tím pádem. No, já jsem tě neviděl, ale. Ty kecáš úplně. Nekecám. Proč bych kecal? Ty jsi zase dole. No. Máš 10 vteřin. Dobrý, hajzl. No. Jako tam vyskočí. Viděl jsem tě před chvilkou. Co? Ale jenom jednou jsem tě viděl. Nevím, kde seš? Jdi do ložnice. Do jaký? Nahoru. Takže jsi tam byl? Nebyl, v té druhý, do té druhý běž. Tady. Čau. Já jsem byl tady! No, já vím, no. A skákal jsem na to místo. No, ne, mi to líto. A semka jsem nešel se podívat. Ty můžeš taky, že ostát. No já vím, teďka. Easy, no. Dobrý. Takže teďka poslední dvě kola. Přesně, dva kola, nebo tě odpojuju. Tak jdi. 3, 2, 1, teď. Mám tě. Vole. Ale nesmíš koukat, to neplatí. Já fakt nekoukám. No, dobrý. Ty jsi koukal! Nekoukal, přísahám! Kamo, fakt přísahám, že jsem nekoukal. Takže to nebude na kameře, jo? Nebude to na kamera. Ty to tam nedáš. Kamo, přísahám, dám to tam. Tak jo, tak tam ty dej. To poznáš, ne? Nevím, ty to prostě podle mě víš, protože se zasmál kvůli šátky, nemůžeš žít. Protože se tady točí to světlo, mi rozesmálo. Ne, ty víš, že jsem... Nevím, na 3, 2, 1, teď. Tak jo. To je debil! Fuck!
Jdi do prdele, odkazy. Kamo, přísahám, přísahám. Ne, ne, no, dobrý, přísahám. Kamo, mám to normálně natočený, to byla fakt náhoda. Ne, nebyla. Kamo, mám to natočený. Nebyla. Lidi nebyla. To můžou napsat do komentáře. Ne, ty to tam vystřihl, to vystřihl. Jak bych to vystřihl? Ne, to je kouzlo. Přísahám, že ten kouzlo celý stříhu. Úsek tam nechám. Ne, ne, to je kouzlo střihu. Celý ten, jo, a já jsem co, vole, tady stříhám filmy asi, ne? No, jsi stříhač profesionálně, jo, já jsem viděl, jsi stříhal kobru 11. Kamo, to pozná, že tam není, já tam schválně nic nestřihnu. Jo, dobře, nevěřím ti. No dobrý, nemůžu to stříhat vůbec to video, bylo lehčí za práci. Dobrý, je to 3-3, jdu pikat. Tak jo, 3-2 na teď. Ty koukáš určitě. Ne, nekoukám, ne, proč by mi to napadlo? Jo, koukáš. No dobrý, nebudu koukat. To ticho. Já přemýšlím, kam půjdu, protože už jsem byl všude. A zapl si stopky? Jo, jo, zapl. Tak jo, můžeš jít. Tak jo, jdu. Máš stopky zapnutý, utíkej. Co je tady? Tam se nedá. Jakože, ta schovka je fakt blbá, protože už nevím, kam bych se schoval. Jo, ty jsi nevěděl kam. No nevěděl, tak nemůžu opakovat schovky, že jo, takže jako to bylo fakt blbý, no. A ty můžeš použít stejné místo, nebo ne? No nemůžu. Můžu, třeba podobný, jakože, ne úplně stejný. Je podobný. Třeba na tom místě, jo, ale třeba i kde jinde na tom místě. Jo, počkat, nešel jsem na to stejné místo, kde jsem byl já. Ne, ale jako divím se, že jsi mě ještě nenašel reálně, no. A mi dostala zima. Zima, jsi v lednici. Hodně zima. To byla jediná rada, co ti dám. To je potupa, já jsem podváděl a nevím, kde seš. Ty jsi podváděl? No koukal jsem, viděl jsem, že jsi šel do patra nahoru někam. Co je? Ty jsi říkal, že nebudeš podvádět. No to je finta. Tak to je fakt potupa, ale. No máš 5 vteřin. Ne! Jo. Ne. Jo, jo, jo. Minuta a půl pryč, konec. Jdi do ložnice. Ty jsem tam byl! No dí, já jsem tě celou dobu sledoval. Čau, já jsem v šatníku tady, víš. Jak to mám vědět, že tady funguje šatník? Já jsem se bál, jak tady byl, a jsem ti říkal, že mi zima, ne, abych šel ven radši. Já jsem to ale tušil, že fintaříš. Jo, já jsem kecal, no. Ale to je dobře, víš, že se to zasloužím, za to jsem švindlíř. Proto to řekl zkrátce. Jsi ostravák. No počkej, takže tím pádem se obrátil skóre a vyhrál si 4-3, ne? Remíza, ne, možná, nebo úplná výhra? Já si myslím, že zase vyhrál 4-3. Je to možný. Že jsem tě vlastně nenašel předtím, takže jsem neměl bod. No lidi to můžou napsat do komentáře, kdo vyhrál. Jo, my máme stejný šrupny. No máme, však jsem to říkal. No dobrý, podvodník. Teda ne, podvodník, kopírák.